Jak se pro jeho malebnost říkalo a dodnes říká Moravský Betlém. A my jsme na své město patřičně hrdí. Snad nenajdete domácnost, kde by neměli vyobrazení města a hlavně štramberské trůby. Přesně takový obraz mají ostatně i na radnici, odkud jsme vyrazili na procházku městem. Tak jako Praha má Hradčany, tak Štramberk má trůbu, nejzachovalejší pozůstatek místního hradu. Není známo, kdo a kdy jej založil. Jisté ale je, že v polovině 14. století to byl hrad zeměpanský, čili vlastně jedna z pohraničních pevností moravského markrabství. Co stojí dneska, chata doktora Hrstky stával dříve dolní palác za žerotinu přestavěný v renesanční zámek. A nahoře stával horní palác, tam se vcházelo ve výši druhého patra do velké kulaté věže. Právě jejím pozůstatkem je trůba. Tento muž, doktor Adolf Hrstka, svého času i zdejší starosta, se zasloužil o její úpravu na rozhlednu. Bylo to roku 1903. Po vyšlapání těch 408 schodů člověk moc dobře chápe význam takového zeměpanského hradu. Odsud je všechno pěkně pod kontrolou. Právě před sebou máme Moravskou bránu, přes kterou vedla jantarová stezka. Z trůby je dále vidět Radhošť, Lysá hora a při dobré viditelnosti i Praha. Osada pod hradem byla povýšena na město roku 1359. Dodnes tu proto s úctou vzpomínají na bratra Karla IV., moravského markraběte Jana Jindřicha. Městu dal kromě jiných výsad i právo pivovarečné a tamhle uprostřed náměstí stál pivovar. Další pádný důvod, proč vzpomínat na markraběte. Měšťanské domy na náměstí pocházejí většinou z první poloviny 19. století a jsou vystavěny ve stylu barokním, stejně jako farní kostel svatého Jana Nepomuckého. Památka na dobu, kdy Štramberk patřil jezuitům z Olomouce a kdy docházelo k rekatolizaci druhdy evangelického města. Téhle dobrotě ke štramberským uším se, pokud vím, vztahuje jedna z nejznámějších zdejších pověstí. A já vám ji řeknu po našemu. Kdysi vtrhli na Moravu Tataři, lidé z celého okola před nimi utekli na Kotuč a tam se bránili. Ale tu se strhla obrovská průtrž mračen, voda se valila a zaplnila rybníky a oni prokopali ty hráze a ty Tatary vyplavili. Na druhý den prohlídali to tatarské ležení a tam našli kožené měchy a v nich ty nasolené lidské uši. A od té doby se peču. Na perníkové pečivo, jemuž jeho charakteristickou chuť a vůni dodávají především med a badián, jsou dnes hned tři ochranné známky. Díky nim je mohou péci a prodávat pod názvem Štramberské uši jenom místní. Rázovitý půvab dodávají Štramberku zdejší dřevěnice, jací lidé v nich žili. Víte, v tomto vlašském kraji je takové rčení, že jsou lidé dobří, zlí a štramberáci. A také se říká, že co štramberák, to muzikant a také advokát. Na vysvětlenou. Místní byli chudí, leč oproti sedlákům z okolí sečtělí a vzdělaní. Proto přirovnání k advokátům. Živilo je většinou tkalcovství. V těchto chalupách bydleli tkalci anebo bohatší soukeníci. Na mezích se pásly hlavně kozy a ovce a údolím zněly typické halekačky. No už běžím. Dnes se tu haleká leda tak pro potřeby televize. No a takovýchto dřevěných chalup tady máme 90. No a poslední dobou se do těchto chalup stěhují mladí lidé, z čehož máme my místní samozřejmě radost. Tohle jsou bývalé masné krámy. Tak, tady v těchto prostorách nabízelo své zboží 6 řezníků. A aby ti blíže hlavnímu vchodu neměli větší výhody než ti druzí, tak se pravidelně střídali. Dnes je v budově muzeum malíře Zdeňka Buriana. Ten se sice narodil v nedaleké Kopřivnici, ale právě ve Štramberku, kde žil s rodiči jako malý kluk, se v něm probudil zájem o pravěk a možná i o dobrodružství vůbec. Může za to jeskyně Šipka, která Štramberk proslavila po celém vědeckém světě.
Právě na tomto místě gymnazijní profesor Karel Jaroslav Maška v roce 1880 objevil čelist neandertalského dítěte. Stejně jako ostatní štramberští kluci, hrával si tady na lovce jeskyních medvědů i malý Zdeněk, syn stavitele Buriana, a přitom snil o dávných dobách. Mnohé z těchto snů pak zachytil na svých obrazech a kresbách. Tady jsme na vrchu Kotouči, kde se nachází další štramberská pozoruhodnost, Národní sad. O jeho založení se zasloužil také už zmíněný doktor Hrstka. Návštěvník tu najde sochy a bysty mnoha českých velikánů. Prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, svatého Václava, Bedřicha Smetany a třeba malíře Bohumíra Jaroňka. Ten chtěl ze Štramberka udělat skanzen světového jména. Místní jej ale s jeho nápadem vypoklonkovali. Tak odešel do Rožnova pod Radhoštěm a štramberští už možná nejednou litovali. Štramberk je městem paradoxů. Je městskou památkovou rezervací pod vrcholky tří malebných kopců, ale doslova za humny má takovýto velkolom. Ten ukousl už více než polovinu vrchu Kotouč. Těžby měla ustoupit již značná část města. I tady na Kmenárce se mělo těžit. Naštěstí tyto plány už patří minulosti. Místo toho tady vzniká botanická zahrada, jakási archa Noémova pro takzvaný štramberský kras.